další jezdec, Tomáš, už si to šine. Krásný průtah a opět odjezd, nebezpečně až skoro. Tak, a už tu máme znova Rada Dubového. Pozbuďme ho trošku, co nám ukáže, pojďte to, pojď Rado! Zastav ty vole! Rukou, tak to znamená, že si říká potlesk a aplaus na povzbuzení. Děkujeme. United Passion, Veselý nad Moravou. Jste všichni veselí? Nějaký bordel, toho lidi, nějaký bordel. Budíme ho, Veselý, pojďme, wakeboarding ve Veselý, poprvé v životě! Wow! Abych jsem si tady zajezdil a tak teďka simuluju, si se mi nechce. Rado na startu, pozbudíme ho, pojď! Rado Dubový, kroutí! Pojďme, pustíme jezdce. Pojď! Jo!